Už já se celý klepu, jaká mě je zima. Není, ale tak je to na malinký televizce, že jo? Není, večer do hospody jde, když večer nech si to pustíš. Tohle si ho dávají. Slaví, vole, spokojou. Slaví, spokojou. Slaví, spokojou. Já jsem čel spát. 30. Byli jako z vyšších třích, že už tam prý taky nejsou. A... Dozadu, ne?
Ještě! Ne, já už jsem ho našel, vole. Jdu to! Já jsem říkal, tam já ho tam nehodí, vole. Já jsem to Ono to padá z toho. A jo, máš jít sám. A vole, jdem tu za sebe. Tak, počkej. A, je to lepší přece. Jo. No, tak kurva, jsem si tím měl plno všiml. Přesně, vole. Hnízdečko lásky si vytváří. Říkám, ale jako jde na sávodě, že se dali jedno, a on říká, on si šel teď lehnout. To je moje premiéra, takže neručím za výslednou kvalitu. Čavole, toč fotbal. Jsi to chtěl ty? No lík, já vím, hovno do tady pode mnou jde, no tak říkal, vem je tam taky, no tak jsem je tam zády. Sice jsou tam zády, ale... Ten se nedá poslouchat. Pojď, Pavle, utečeš mu! Schindler! Jo, tak počkej, šindle, jo. No jo, to byla pěkná šmudla. Ale hovno! Proč? Já nemůžu najít. Offside. Se nedá nic dělat, to je krátka. Yeah.
vole. No, tak já, víš co, tady v tomto radku, tady v tomto není vidět. No. Takový techničtější. Asi! Asi! To je dlouho! Za opito! Asi, šli si na ně! Nazdar, Kubo, kde máš tátu? Kubo, 13, jo? Tady pěkná zima. Dobře, pojďme ty kluvu, pojď obrání! Oh, je, se zapojí, vole. Překáží se s posral s tou. Ano, jo, no, tak to tak. Pavla, švejnový ho! Nic? Nemáme nic. Ale holej, si to dávaj, jo. To jsou neškodní. Když je to z dálky, tak je to tak pomalý, jo? No, je lepší. Blíž, no, já se snažím, no, ještě to... Jako, že budeš tak víc sedět, no, jasně, no. Ono, zase, čím si to dám blíž, tak zase musím víc trhat kamerou, protože to... Ale musíme žlutá kurva! Romane! Ty má kamarádičku, je šora, pak to tak vypadá. Jo, jdu a pak ty jsi to kopat, ty jsi to